Následující film je natočen podle skutečné události z první světové války. V roce 1917 se Američané připojili k britským a francouzským jednotkám bojujícím proti německé invazi. Věřili, že bojují za lepší svět bez válek. Nova Cinema uvádí. Ztracený prapor. Zapnout bluzu. Pane. Charge. Jeden z těch pečlivých. Hlídka se vrací. Palte! Kryjte je! Palte! Kryjte je, palte! Střílejte! Utíkejte! Rychle! Postarejte se o něj. Kapitán. Majore, generál Alexander chce s vámi mluvit. Co se děje? Nevím, plánuju něco velkého. Už je tady. Pozor! Pánové, generále, plukovníku, muži, 3 divize, 2 americké, 1 francouzská. Zaútočíme v Argonském sektoru. 77. divize obsadí a vyčistí Argonský les. Majore Whittlesy? Pane? Váš prapor má obsadit a udržet mlýn Charlevoix. Generále Alexandre, smím něco říct? Mluvte. Dnes ráno jsem v této oblasti ztratil celou četu. Musíme přijmout přijatelné ztráty. Plukovníku, hlášení od dělostřelců. Přijatelné ztráty, pane?
Útočit na Argon je sebevražda, pokud nejsme připraveni. Proč to neříká žádný jiný z mých důstojníků? Vám na právech přednášeli válečnou taktiku? Generále, potřebujeme doplnit zásoby. Máme málo potravin, amunice, léku. A čí je to asi chyba? Velmi dobře vím o vašich politických sklonech, majore. Vy jste se ještě nezbavil Wilsonovy mírové propagandy. To díky ní je naše země nepřipravena vést válku. Nebo jste snad chtěl říct něco jiného? Povedu svůj prapor do Argonského lesa. Ale pochybuji, že ho ještě někdy uvidíte. Teď poznáme, z jakého těsta náš newyorský právník vlastně je. Kapitáne, připravte nováčky. Potřebují každého muže. Jo, to věřím. Většina jich vypadá, že nedoletí do sousední ulice. Statečným mladým mužům s pozdravem od dámské taneční společnosti v Hampshire v Anglii. Hele, tebe pošlem zpátky, mladej. Ty vypadáš nejslabší. Co? Neboj, cher ami. To bude dobrý. Poručík Lík? Jo. Ano, pane. Kapitán McMurty. Vítejte u 308. Kapitáne, to musí být omyl. Mám být v texaské jednotce, tihle kluci jsou z New Yorku. Nerozumím ani slovo z té jejich hatmačelky. Vy jim rozumět nemusíte. Oni musí rozumět vám. Tyhle všechny svolejte a naložte je na nákladák. Ethan, Ethana Sikos. Je jadr. Joudr. Joudr. Le... Lepa pasta? Lepasty? Lepasty. Lipasty. Krodoši... Krodošinský. Hele, jak to, že vy z New Yorku říkáte každému kámo? Ty nejsi z města? Z Big Forku v Montaně. To slyším prvně. Takže do našeho cirkusu berou i hnojat, he? Co tím jako chceš říct? Hele, nech si to pro huny, jo? Co ti říkám? Napadlo ho, jestli bys nechtěl koupit most. Jaký most? Brooklynský most, jaký jiný asi? Co je to za armádu? Jedeš až do Francie a skončíš s buranama ze zapadáku. Hele! Klid! Pane bože. Plyn. Zastav! Různé, Sepejlio! Nasedněte, odjíždíme! My ne, Seržo, ti chlapi nás vedou do basy. Major chce do linie každýho, takže i vás dva. Můžem? Chytili jsme je u nevěstince, právě jsme je odšivili. Budou to nejčistší hoši v zákopech. Co se děje, Seržo? Jedeme na přehlídku, do Paříže. Nezapomeň si vzít metály. Najděte si vlastní díru, zalezte a nevystrkujte nos. Hele, tyhle krocani hned střílí. Poslouchejte, bošové přes noc většinou neútočí. Maximálně dělají průzkum nebo menší nájezdy. O to se postarám sám. A teď si trochu dachněte, něco sněste. Zítra vás naučím pár věcí. Ohni. To není tak zlý, ne? Když po nás chtějí, aby jsme byli zalezlí. Klika, co? Děkuji. Tak co, noví chlapci? Jo.
chlapci, to na ně sedí. Co si myslíte o plánu, generál? Jsem profesionální voják. Můžu si dovolit luxus, nic si nemyslet. To nechci slyšet, kapitáne. Chci, abyste přemýšleli, jak obsadit mlýn Charlevo, aniž bychom všechny chlapce zabili. Půjdu zkontrolovat nováčky. Kapitán, pane. Poručíku. Dobrý den, pane. Tady nesalutujeme. Promiňte, pane. Moji muži se holí každý den. Promiňte, pane. Umíte něco jiného? No, když jsme včera dorazili, bylo pozdě a... To je vysvětlení nebo výmluva? Ani jedno mě nezajímá. Připravte svou četu k odchodu. Zajistěte dostatek přídělů a munice. A upravte si uniformu. Vezměte si suché ponožky a narovnejte přilbu. Vítejte u 308, poručíku. Tohle je francouzská čočka. Šoša! Je to pěkný drek, za nic nestojí. Nechte ji henchmanovi z Hollingshead. S minometama a děláma si nelamte hlavu. My z nich nic nemáme. Jsme hlavně hlínožrouti. Kopáči hlíny a štěrku. Pěšáci. Pane bože! To byl jen podomní obchodník s ukázkou cigár. Německý dělá. To mi připomíná. Máme tu dva druhy věcí. Ty, co letí pryč, naše. Ty, co letí sem, jejich. Musíte se naučit tyhle věci rozeznávat. Když něco hrízdá a práská, to jsou rachejtle. Rychle k zemi. Někdy se s nima ukáže i krasavice Míny Werfova. Mínen Werfer. Podobá se prodavačkám popcornu na 10. Avenue. Spíš podzemce, když výjíždí z tunelu. Hlavně se těžko poznává, takže když něco uslyšíte, padněte k zemi. A moc na ně nemyslete. Mají na vás další věci, fňukající postrachy, pěchotní a letecký bomby, kulomety... A různý masomlinky, granáty, ale toho se nebojte, protože hlavní je jen jedno. Když máte proti sobě hunskýho hlínožroutskýho parchanta, co má na pušce tohle špičatý, vražte to do něj. Dřív, než to vrazí on do vás. Toho byste se bát měli. Přihoď. Mně dej dvě. Máme zalehnout, když ta věc vydává zvuk jako vlak? Nebo řekl, že se to těžko pozná a mám lehnout, když slyším konvici na čaj? O žádný konvici nikdo nic neříkal. Já čaj nepiju. Jak to vlastně hvízdá? Dejte pokoj. Pane. Zkontrolujte poručíka Líka. Já. Mrknu na něj. Běžte se vyspat, majore. To počká. Kapitáne, vzpomeňte si, co jsem vám říkal. Hodně štěstí. Poručíku. Kapitáne. Major na vás byl dnes ostrý. Jo, jako břitva. Z West Pointu? Právník z New Yorku. To bych do něj neřekl. Ne, to asi nikdo. No, my máme kliku, že jo? Byl by to děsnej pech jet až do Francie a pak nemít co vyprávět dětem a vnoučatům, ne? A zítra, až vyběhnete, vyberte si bod přímo před sebou a běžte. Nestarejte se o nikoho jinýho. Máte dobrý chlapy, půjdou s váma. Uběhněte 10 yardů a pak dalších. 10 yardů? Jo, není to moc, ale za chvíli budete u cíle. Ale co Němci? Chlapci ví, co s nima dělat. A vy na to taky rychle přijdete. Většina mých mužů nikdy nebyla v boji. Jo, tak jsme to plánovali. Vy jste taky nikdy nebyl v boji, že? V takovém ne. Proto útočíte jako první. Doběhnete jako první až k ním a pak budete mít nejvíc zkušeností a řeknete jim, co mají dělat. Jo, to je fakt. Že jo. Však vy to zvládnete.
Nasadit bajonety! Nasadit bajonety! Nasadit bajonety! Nasadit bajonety! Nasadit bajonety! Proč vaši muži nepostupují? Jsme v kontaktu s nepřítelem v celé délce úseku. Většina velitelů potřebuje zabezpečit boky. Narazili na velmi silný odpor. Vy, běžte si. Ani píť země, kterou získáme, nesmí být vydána nepříteli bez přímého rozkazu ze štábu divize. Budeme postupovat, ne ustupovat.
vyklíčit kulomety a vyřadit je. Rozkaz. Za mnou, pohyb, před! Vy dva nahoru. Viděl. Kam ten kovboj běží? Asi ho něco napadlo. Myslíš? Je z Buranova, vyrost na stromech. Kolik ty jsi viděl stromu? Ty na Union Square. Ty se nepočítaj, pojdem. Držte tuhle pozici. Ty, utíkej dolů, ať poručík Lík přivede zbytek svojí čety. Rozkaz. Zwei amerikanische und eine unberittene französische Kürassierdivision greifen an diesen drei Punkten an. Die Franzosen, wie zu erwarten, gehen mit Methode vor. Die Amerikaner dagegen wild und ohne Rücksicht auf eigene Verluste. Unser Reservekorps ist auf dem Weg zur Front. Innerhalb der nächsten zwei Stunden müssten wir Stellung bezogen haben. Wie schätzen Sie die Lage ein? Aus den Erfahrungen von Chateau Thierry und Bellowood wissen wir, dass diese Amerikaner sehr schwer einzuschätzen sind. Sie ziehen sich nie dann zurück, wenn sie sollen. Wie rücksichtslos von Ihnen, Major. Die Amerikaner werden sich nicht freiwillig aus der Argonne zurückziehen. Wir müssen sie da rausjagen. Kapitáne? Poručíku, připravte se na protiútok. Musíme tuhle pozici udržet. Udržíme. Jak se jmenuješ? Vojínle Pásty, pane. Kde ses naučil tak utíkat? Chodil jsem domů s Kratkou přes Zavou čtvrť. Musel jsem utíkat před irskýma konfetama, pane. To jsem rád, že tě můj bráchanec nesejmul cihlou. Budeš se mnou. Budeš mi dělat spojku. Rozkaz. Vytl si má těžké ztráty. Potřeboval by se stáhnout a přeskupit. Vytl si. Generál Alexander, proč neútočíte? Jsme odkrytí, nemáme nikoho na křídlech, generále. Protože Francouzi i naše křídlo jsou před vámi. Zpomalujete útok, majore. Pokračujte v útoku. Určitě jsou před námi, generále. Dávám vám rozkaz, abyste dosáhl cíle operace. Bez ohledu na ztráty. Musíte tam proniknout. Pane, Francouzi nejsou před Vytlsim. Zastavili je na linii Gisela Stella. Potřebujeme ho. Musí na sebe stáhnout protiútoky, dokud o naše křídla nedohoní. Svarsky, pane? Zakryjte padlé vojáky. Nikdy je nenechávejte odkryté. Rozkaz. Potřebujeme zdravotnický materiál, pane. Vydrž to nic. To bude dobrý. Mapu.
Co je vám? Maličkost. Mluvil jsem s generálem Alexandrem. Francouzi nás na levém křídle předstihli. Zbytek naší divize je napravo od nás. Máme rozkaz obsadit mlýn Charlevoix. Seržant Gedeky možná našel skulinu, kterou bychom mohli proniknout za německé linie. Za pokus to stojí. Vojinčin! Náš kabel nedosáhne k cíli operace. Umístěte stanici zde a dobře zamaskujte. Budu k vám posílat spojky. Udržujte spojení. Informujte štáb, že potřebujeme potraviny, munici, vodu a zdravotnický materiál. Rozkaz. Povedu první oddíl. Dám vám vědět, až bude cesta volná. Ano. Ať McMurtry přivede zbytek praporu. Počkáme tady. Jdeme, rychle. Ale pásy! Hledal jsem tě. Našel jsem. Nemáš ještě jednu? Nesouhlášení od majora. No nic, přerušili spojení. Poslal jsem tři, ani jeden se nevrátil. Slyšel jsem střelbu a granáty. Řekl bych, že nás Hunové pomalu obchází. Chceš? Jo. Jak je vpředu? Pohoda. Máme tam bezva kapelu a pár pěkných dorod. Nevěděl bys, co s nima. Učím se rychle. Nechceš s tím pomoct? Mám být tady. Zůstanu. Jo. Na, vezmi si je. Nesou na nic. Díky. Jo, já taky. Co ani hau je? Jste si jist, že Francouzi ustupují? Některé jejich jednotky už jsou zpátky v zákopech. Když nám Francouzi nekryjí křídlo, musíme ustoupit. Budu u sebe. Nařiďte všem jednotkám, aby se stáhli do zákopů. Ozval se Whittlesy. Nemáme spojení. Tak to zkoušejte. Chci vědět, kde ten prapor je. Rozkaz. Majore, spojení bylo přerušeno. Snad ho naváže. Vojín Richards! Kolik jich zbývá? Čtyři, pane. Pošlete hlášení. Ty ne, Cher Ami. Ty zůstaneš se mnou. Žádný strach, pane. Je to dobrý anglický poštovní holub. Řekni jim, kde jsme. Das 254. Hessische Reserveregiment berichtet von ständigen Gefechten mit einer amerikanischen Truppe von unbekannter Stärke. Wo? An der Charlevoix-Mühle. Versuchen Sie, sich zurückzuziehen. Nein, Sie graben sich ein. Das ist Wahnsinn. Wenn die da bleiben, können wir sie umzingeln. Jetzt, wo die Franzosen und die Amerikaner bereits aufgehalten worden. Herr General?
Was? Ich habe 7 Jahre in Amerika gelebt. Die Amerikaner halten sich für unschlagbar. Wir müssen diese Einheit zerstören, bevor ihre Kameraden nach ihnen suchen. Schicken Sie die Infanteriereserve nach Chavot. Heute Nacht, Major Prinz. Ich möchte wissen, ob es Dummheit oder Tapferkeit ist, was diese Amerikaner antreibt. Neboj, malej, už jsi doma. Němci kompletně přeskupují své síly. Major Vietl si pronikl do prostoru mlýna Charlevoix. To není možné. Zajímá ho, kde je zbytek naší divize a kde jsou Francouzi. Bude držet pozice podle rozkazu. Vypadá to, že Vietl si a jeho městská sebranka jako jediní splnili úkol. A díky tomu uvízli uprostřed celé německé armády. Na právníka z New Yorku slušné. Jedna z hlídek slyšela Boše, jak něco přiváží v autech. Možná se nás snaží obklíčit. To nepřipustíme. Už jste navázali kontakt s některým křídlem? Ne. Zatím ne. Ale potřebujeme doplnit zásoby. Dochází nám jídlo, voda a musíme mrtvé obírat o munici. Nezapomeňte je přikrýt. Vyšlete do Týla další spojky, kdyby holub nedoletěl. 3 muže, každého jinudy. Čine! Škoda, kámo. Kde jste sakra byli? Kde se tu sakra berete vy? Vytl si ho 308. Vy jste posily? Ne, jsme do taká 307. Celou noc se snažíme probít. Hunové nás obklíčují. Tam nechoďte, jsou tam další. A kde jste se tady vzal vy? Říkám 308. Ne, myslím, kde máte pozice. Jsme tam, kde máme bejt. Ne jako vy, co bloudíte jako žebrák na 14., když loudí almužnu. Měli jsme obsadit Mlejn, tak ho major obsadil. Teď čekáme, až Bošové zautočí. No to je vynikající, vojíne. Mám už plný zuby té schovávané s hunskýma hajzlama. Dobrá. Odteď jdete s námi. Povedete nás. Majore. Jejich útoky jsou disciplinované. Počkají, až se rozplyne mlha. Neradi se pohybují v mlze. Vše toho de Diab dali najíst mužstvu ještě za tmy, a zautočili na nás při snídani. Toho se nemusíme bát. Zbývají nám suchary a železné zásoby. Káva není. Máte pravdu, poručíku. Dobrý nápad. Pane? Rozdělejte ohně. Dejte dohromady zbytky kávy a spalte. Ať si myslí, že dobře snídáme a nečekáme je. Rozkaz. Hunové mají v těchto lesích rekreační chaty. Kuželky, restaurace, čistý povlečení. Pro důstojníky, ne pro chlapy jako my. Žádný chlapy jako my nemají. Co ty o tom víš, Taliane? To na mě nevytahuje, jasný? A kdo za ně bojuje, když se oficíři válej v postelích, hrajou kuželky a cpou se v hospodě? Vy Židi od Kennel Street se na svět díváte moc černě. V Bushwicku to vidíme z lepší stránky. Život v Brooklynu žádný lepší stránky nemá. Já tvrdím, že tam mají i štrůdl a pivo. Pivo? O pivu si nic neříkal. Jaký pivo máj? Co pak na tom záleží, jaký pivo máj? Chceš si vybírat? To by nebylo špatný, co? Na to zapomeň. Nebudu tě podporovat v tvých hloupostech. Strávíš zbytek života ve svým krejčovství. Hlavně, aby byl dost dlouhý. Slyšíš to? Vojínečine?
Vojine či ne? Nic. Pomoc! Udržujte palebnou linii! Dva nahoře, Joe! No tam! Jako na střelnici! Vyberte si cíl! Zmizni! Bacha! Sakra! Jak se jmenujete? Vojín Krotošinský. Tak otočte, otevřít závěr a nabijte! Jako ve výcviku. Teď závěr zavřete. A můžete střílet. Držte pozici, Vojine Joudre! Krotošinský vám s tím pomůže. Rozkaz, pane. Svoji četu. Sformujte obranu kolem naší ošetřovny. Nesmí prorazit naše linie. Pane? Stáhněte se! Ústup! Stahujem se! Čine, ozvi se! Čine, ozvi se! Slyšíš mě? Pane, prorazili levé křídlo. Postupují k úseku kapitána McMurtyho. Rozdrtí nás. Vezměte své muže a pomozte McMurtymu. Běžte! Vyzvěte Šenkovi, že nesmí ustoupit! Kapitán Holderman. Major Charles Whittlesey. Pane, nerad to říkám, ale my nejsme posily. Chtěli jsme zpět do zákopů, ale Němci nás obklíčili. Lépe jste si to načasovat nemohl. Vypadá to tak, pane. Ale pane, z mé roty zbývá 80 mužů a mohu-li to tak říct, ti Němci nejsou nadšení, že vás tady mají. Měli by si začít zvykat.
Jistě, pane. Zkusím to. Ne! Raněný musí pít, do večera nevydrží. Seržante Gedeky, dejte sem stráž. Zastřelí každého, kdo tam půjde, než dostaneme snajpra. Rozkaz, pane. My jsme tady. To je německá fronta. Zbytek naší divize je někde napravo za tímhle hřebenem. Generál Alexander tvrdí, že Francouzi jsou nalevo. Poručíku Šenku, vezmete si seržanta Gedekyho a jeho četu a pokusíte se dostat k Francouzům. Otázky? Ne, pane. Proveďte. Proč máme francouzské pušky? Jsme Američani. Měli bychom mít americký zbraň. Ty nejsi Američan, Krotošinsky. Jasně, že jsem. Udělal jsem test. Jaký test? Ten, co ti dají na Ellis Islandu. Ty jsi ho nepsal? Já žádnej psát nemusel, jsem fešák. Ten test z tebe neudělá Američana, ale civilistu, který mu dej uniformu a pošlou ho sem. Hele, jsem tu, protože jsem Američan. Ty seš Polák. Polák jsem jenom v Americe. V Polsku jsem Žid, který musí žít v getu a leštit boty kavaleristů. Udělal jsem test lepasty. Víš, co řekli? Že můžu dělat, co budu chtít. Nemel, že nejsem Američan. Udělal jsem test. Kde je zbytek čety? Vlezli jsme do pasti. Generál říkal, že nalevo jsou Francouzi. Nejsou a nikdy nebyli. Jsme obklíčeni, majore. A muž toto ví. Když vydržíme my, vydrží i oni. Proč myslíte, že se Němci tak snaží nás odsud vytlačit? Protože na tomhle místě ohrožujeme celou německou frontu. A to pro ně není moc výhodné. Ne. Ne, pane. Takže jsme zajedno. Máme udržet pozice. Zůstaneme tady. Plukovníku, jak je to s tím ztraceným praporem? Major Whittle si se nestratil. Máme představu, kde je, jen se k němu nemůžeme dostat. Čí je to chyba? Není to ničí chyba. Taková je válka. Vždycky byla a vždycky bude. Zpráva od majora Whittlesiho. Odrazili několik německých útoků, další očekávají ráno. Jsou obklíčeni, ale chce se udržet, dokud nebude vystřídán. Jasně! Víte, myslím, že přesně vím, kde ten snajper sedí. Jo? Kdyby trochu vystrčil hlavu, myslím, že bych ho dostal. A proč by měl vystrkovat hlavu? Kvůli cíli. Muži? Majore, ten snajper je vážně dobrý, ale máme plán. Potřebujeme vodu pro raněný. Ah. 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 Ah.
To je ono. Tak pojď. Střílej, Joudre! Wenn Sie nicht aufgeben, müssen Sie vernichtet werden. Die amerikanischen Streitkräfte greifen ohne Rücksicht auf Verluste an, um diese Männer zu befreien. Wenn ihnen der Durchbruch in die Argonne gelingt, ist das eine Katastrophe für uns. Wir benötigen Spezialeinheiten. Die Stoßtruppen. Sie werden Ihre Stoßtruppen erhalten, Major. Vzali jsme obvazy z mrtvol, aby jsme mohli obvázat zraněný. Tenhle ujde, je použitý z jedné strany. Možná, že najdete i cigaretu, seržante. To bych si dal. Kouřil bych, ale nebudu se kvůli ní hrabat mrtvýmu vojákovi ve věcech. Připadá mi, že je to všechno zbytečný, pane. Nechci o tom s vámi mluvit, seržante. Pane, sloužil jsem s černým Jackem Pershingem, když jsme honili pančovilu po Mexiku. Jste dobrý důstojník, ale jste jiný. Trochu se podobáte těm mužům. Tohle není život, máte se k čemu vracet. Vždycky jste s náma jednal na rovinu. Myslíte, že udržet tyhle pozice stojí za to všechno? Pro muže, jako je generál Alexander, je tohle život. Neuvědomují si, že svět, jak jsme jej znali, se tady trhá na kusy a čeká na svůj pohřeb. Myslíte, že naši chlapci se potom všem jen tak vrátí domů ke své práci? Když se udržíme, můžeme tuhle válku ukončit. Měl bych se podívat na mužstvo. Zřejmě si tady pobudeme. Generálův rozkaz. Máte zahájit palbu na pomoc majoru Vitosimu. Zkontroloval jste souřadnice? Dvakrát. Dělům! Palbu je připravit! Halte! Zapnout. Co kdybych se mrknul, jestli mrtví Hunové nemají vodu nebo jídlo? Držte pozice, objednám vám vrycu steak a brambory. Nezapomeňte na účet, pane. Objednám i černý uhlí, pro vás. To je od nás! Letí ze zadu! To jsou naši! To jsou naši! Jenom do ní! Rozflákejte je! To je ze zadu! Miluju tyhle podobní obchodníky, fakt jo! Skvělý hoši, jo! Tady máte vy parchanti, jen si to sežerte! Nás ostřelujou! Kryjte se! Parchanti! Parchanti! Všichni k zemi! Kryjte se! Všichni k zemi! Zdravotníka! Musíme rychle na ošetřovnu! Odtáhnete všechny zraněné do bezpečí! Zemi, co to sakra děláš? Zemi! Ah!
Wayne Richards! Stepane, pane! Kruci, promiňte, pane. Pošlete zprávu! Musíš jim říct, ať přestanou, Šer, a mým... Dokážeš to! Držte pozici, chlapi. Buďte ve střehu. Ti parchanti se pokusí o další útok. Poručíku, pojďte za mnou! Co se ti stalo, kamaráde? Plukovníku, zpráva. Přečtěte to. Ostřeluje nás naše vlastní dělostřelectvo. Pro boha živého, přestaňte. Vytl si. Vytl si? Zastavte palbu! Zastavte to a dejte mi dělostřelce! Zastavte palbu! Zastavte palbu! To je rozkaz! Zastavit palbu! Zastavit palbu! Zastavit palbu! Zabij to! Pal! Zastavit palbu! Zastavit palbu! Zastavit palbu! Zastavte palbu! Zastavte palbu! Pozice!
Držte pozice! Držte pozice! Držte pozice! Držte pozice! Warum haben die Amerikaner nicht aufgegeben, doch eingekesselt sind? Ich weiß es nicht. Ich habe die Ausrüstung ihrer Toten untersucht. Sie hatten kein Wasser, kein Essen. Einer von ihnen hatte gerade noch 3 Patronen, ein anderer gar keine. Sie haben keine Munition mehr. Eigentlich müsste dieser Kampf vorbei sein. Ich fürchte, solange sie sich inmitten unserer Linien befinden, werden die Amerikaner und die Franzosen weiterhin angreifen. Vernichten Sie die Truppe vor ihnen, sodass wir diesen Wahnsinn beenden können. No, George, to udělá dojem. Myslím, že to půjde vyndat, ale neměl by ses moc hýbat, aby se to zas neotevřelo. K čertu! Ať je tam. Mama mi vždycky říkala, že se mám někde usadit. Majore, přečetl byste mi z mojí Bible. Prosím. Utíkám se k tobě, Hospodine. Kéž nikdy nejsem zahamben. Pro svou spravedlnost mne osvoboď. Pomoz mi vyváznout. Skloň ke mně ucho, buď mou spásou. Ty jsi můj štít, ty jsi má pevná tvrz. Pomoz mi vyváznout z moci svévolníků. Z moci bídáků a násilníků. Ty jsi přece má naděje, Hospodine. V tebe již od mládí doufám. Pane, pane, neposadíte se. Jak to vypadá? No, to je jen škrábnutí. Hřeje se nám tu voda. Tak. Děkuji. To nic. Kapitán McMurtry říkal, že jste prej právník. Ano, to jsem. Dělal jsem obchodní a pracovní právo. Víte, majore, já nebo McMurtry jsme profesionálové. Kdyby jsme nebyli tady, byli bychom jinde. Ale vy byste mohl dělat právníka někde na štábu. Práce pro generála Alexandra by se mi nelíbila. Nechtěl jste tu být, že ne? Ne. No a když je to teda tak, proč tu jste? Život by byl mnohem jednodušší, kdybychom si mohli vybírat své povinnosti. Ale nemůžeme. Neměli bychom. Proto jsem tady. Poručíku. Jsem major Prince. Mohu vám nabídnout večeři? Je výborná. Ne, díky. Při obědě jsem se přejedl a jsem plný. Tak si dejte aspoň kávu. Kouříte? Je to zlozvyk. Žil jsem 7 let ve vaší zemi. Musím přiznat, že dávám přednost vašemu tabáku. Máme ho dost. Měl byste zajít na večeři k nám jako můj host. Takže máte dost jídla i tabáku? Máme příděly pro 2 prapory. Jsme trochu oslabení, ale pro 1400 mužů je jídla dost. Američané, vy máte vždycky všeho dost. Nevadí. Stejně se budete muset vzdát. To pochybuji.
Jsou vaši důstojníci bezcitní? Jste obklíčeni. Vaše jednotky se k vám nedostanou. Každou noc rozesíláte spojky a my je postřílíme. Slyšíme výkřiky vašich raněných. I kapitulace může být čestná. Možná pro vás. U mých lidí je to jinak. Jak to myslíte? Majore, máte proti sobě bandu irských, polských, italských a židovských gangstrů z New Yorku. Nikdy se nevzdají. Nikdy. Jsou někde v okolí mlýna. Musíme je najít. Včera ty chudáky ostřelovalo naše vlastní dělostřelectvo. My je najdeme. Je to. Ne, není. A nevím, proč bych se měl s tebou dělit. Zabil jsem chlapa, co jsi mu to vzal. To je detail. Nemluvím s tebou, jasný? Joudre, jak se žije v Buranově? V Big Forku. Co děláte v sobotu večer? Spoustu věcí. Ale nemůžem moc ponocovat. V neděli ráno se jde do kostela a potom i setkání. A co třeba v pátek večer? V pátek večer? Jakou tam máte zábavu, Joudre? Proč mi nikdo neříkáte Bobe? Proč, Bobe? Je to Bob, pitomče. Ty jsi v životě neslyšel křestní jméno? Tvoje křestní jméno je Vojín a budeš Vojín až na do smrti. Nikdy nebudeš desátník. Stačí, když budu civilista. Někdy jezdíme tábořit. Vždycky, když vytáhneme hnojaře mezi stromy, vzpomene si na táboření. A co děláte, když táboříte? Spíme pod širákem, vaříme si na ohni. Nosíte furt jedny šaty a žerou vás mouchy? To k tomu patří. Slyšíš různé? Tohle je zábava. A pro mě teda moc ne. Zas to tvoje úzkoprsí myšlení. Nikdy z tebe nic nebude. Pro matku budeš zklamání. Jo, to z uhod. Joudre? Kde máš hrnek? Dělej. Tady máš. Užij si to. Díky. Kapitáne. Pane. Pozbírejte výstroj. Rozkaz, pane. Vojine, zakryjte je a běžte si trochu odpočinout. Wissen Sie, wo wir sind. Dann wissen Sie auch, wo Ihre Leute sind.
Er hat sie gesichtet. Leg an! Mapa. Něco zjistil. Máme jejich polohu. Poslouchejte. Divize se snaží prorazit k nám. Musíme jim dát naši přesnou polohu. Každou noc vysíláme spojky. Ale buď zabloudili, nebo je zabili. Ale ten déšť by nám mohl trochu pomoct. Proto hledám dobrovolníky. Já půjdu. Už jsem to skoro měl, než jsme vlezli do války. O fous mi utekla kvalifikovaná práce. Operátor výtahu. Trénoval jsem přednes, abych to místo dostal. Třetí patro, prosím. Dobré ráno, dobrý večer. Byl bych mezi gentlemanama a dámama. Nosil bych pořádnou uniformu se zlatým lemováním. Měl bych čistý ruce a neboleli by mě záda stahání po uličních stánků. Co se stalo? Co asi? Tohle se stalo. Myslíš, že na mě ten flek bude čekat? Budu tahat stánek po New Yorku jako ostatní Italiáni. Nikdy už ty lidi doma nenajdu. Když po válce přijedeš do Montany, postaráme se o tebe. Blázníš? V životě jsem nejel na koni. Seženeme koně, na kterým ještě nikdo nejel. To bys pro mě udělal? Nikdy jsem nebyl ve výtahu. Kde bere armáda lidi jako si ty? Jsem dobrovolník. No, kámo, ty střel dobrovolně. A co? Co? Já taky. Ty jsi sem šel dobrovolně. Jsme banda pitomců. Pane? Prohledejte německé padlé. Zkuste najít něco k jídlu pro naše raněné. Rozkaz, pane. No. Mein Brot, nein. Ticho, no, tak ticho, neboj, uklidni se, jo, uklidni se. Je tvůj, nechám ti ho, jasný? Nech si ho, jenom klid. Jen klid. Henči, mám to. Pro Krista, Henči. Henči. Nicht schießen.
Chci, abyste odnesl tento vzkaz ode mě pro vašeho velitele. Nevím, jestli bych měl, pane. Chcete jít radši do zajetí? Ne, pane. Ale nejdřív mě chytíte a teď mám nosit vaše vzkazy. Nedělá to ze mě špiona? Ne. Vy i vaši spolubojovníci jste velmi stateční. Závidím vašemu veliteli, že má takové muže. Podívejte. Nechci je vidět mrtvé. Pane. Ahoj, kámo. Auf Wiedersehen, kamarád. Nesu vzkaz od bošů, pane. Jak se k vám chovali? Slušně. Obvázali mě a dali mi najíst. Víte něco o poručíku Líkovi? Drží ho v zajetí, ale nic mu není. Dobře, odpočiňte si, vojíne. Děkuju, pane. Tady je to. Vojín Holinshed dělá čest své vlasti a odmítl odpovídat na otázky německých zpravodajců. Ale utrpení vašich raněných je slyšet až v německých liních. Proto apelujeme na vaši lidskost. Vzdejte se. Vzhledem k současné situaci je zbytečné pokračovat v marném odporu, píše major Prinz. Víte co? Asi jsou v úzkých. Jinak by to neposílali. Co mu odpovíme, majore? Nepřijatelné. Jak vám je? Nikdy mi nebylo líp. Poručík Lík je dobrý důstojník. Je z Texasu. Ráno jsme kvůli vlastní artilerii přišli o 60 mužů. Zbývá asi 200 bojeschopných. Divím se, že se ještě drží. Nepodceňujte je, kapitáne. Předevčírem jsme ještě měli spojaře Číňana a Indiána jako spojku. Oba už padli, ale o to mi nejde. Tíhle Italové, Jirové, Židé, Poláci by si mě jako právníka nenajali. Pohybujeme se prostě v jiných kruzích. Přesto už nikdy v našem životě nenajdeme vybranější společnost. Lepší muže než v těchto dnech tady. Majore, sloužil jsem u jezdců Teddyho Roosevelta. A nepoznal jsem lepšího důstojníka, než jste vy. Ti muži pro vás udělají všecko. Půjdou s váma kamkoliv. Díky, George.
Archanti. Takhle nikdy nikoho netrefíš. Sežeň mi nějakou munici. Newyorští gangstři. Ty pitomče, už jsem myslel, že ti něco je. Tohle je moje šance, Rose. Pošlou mě do nemocnice k sestřičkám. Chápeš, jak je okouzlím? Stejně to nějak poděláš. To máš pravdu. Tak pojď. Tak zaber. No. Svými muži pravé křídlo. Hekite, zaujměte pozice tady.
Majore Vitosi, všichni si zasloužíte ocenění a povýšení. Není divu, že vás letadla nemohla najít. Vaše dělostřelectvo nás našlo, generále. Kde máte zbytek praporu? Ze seržanta Gedekyho nebylo co pohřbít. Četa poručíka Šenka je někde tam. Poslal jsem je hledat Francouze, kteří tam podle vás měli být. To jsou přijatelné ztráty. Pro mě ne, pane. Chápu, že cítíte se svými muži. Řekl jste, že máme krytá křídla a nařídil jste mimo mužům postupovat. Řekl jste, že dorazí zásobování, což se nestalo. To je pro vás přijatelné? Ano, to je pro mě přijatelné. Prorazili jsme německé linie, protože vy jste byli tady. Protože jste se drželi jako trn v německé patě. Majore, odvedl jste skvělý kus práce. Ale měl jste 600 mužů, já jich posílal do akce 20 tisíc. Budu s tím muset žít. Poslal jsem provozy, odvezou je. Prošli peklem. Nikdy nepochopíte, čím prošli. Čeho jsou schopní a čeho ne. Jsou lepší než vy, generále. Jsou lepší než já. A vždycky byli. Odvezu vás a důstojníky svým štábním vozem. To je nepřijatelné, pane. Zůstanu se svými muži. Rozumím. Muži! Odcházíme. Major Whittlesey, kapitán Holderman a kapitán McMurtry obdrželi kongresovou medaili cti. Vojín Krotošinsky převzal kříž za zásluhy. Sher Ami, zraněný poštovní holub, který doručil zprávu, po níž americké dělostřelectvo přestalo ostřelovat Whittleseyho muže, je dnes vystaven ve Smithsonianském muzeu. Whittleseyho neústupná obrana pozic hluboko v německém Týlu spolu s odhodlanými americkými útoky umožnila prolomit německou frontu. Whittlesey vedl do Argonského lesa více než 500 mužů. Po pětidenním obklíčení se s ním vrátili necelé 200. Velká válka skončila o 5 týdnů později. V českém znění Filip Jančík, Jiří Plachý, Svatopluk Šuler, Ludvík Král, Pavel Vondra, Petr Burian, Filip Švarc, Jaromír Meduna, Michal Jagelka, Marek Libert, Ladislav Cigánek, Luděk Čtvrtlík, Radek Hope, Bohuslav Kalva, Daniel Margolius. Překlad Jan Zenáhlík, zvuk Petr Kočík, produkce Martin Kot, Libuše Vicová, dialogy a režie Mikuláš Pánek. České znění ve studiu Audiotech v roce 2008 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.